Dobrý, tak čau to lidi, tady je Michal, vítám vás u dalšího dílu Nervuse. Mám tady další mapu od e-mailu a ten fanoušek, co mě ten e-mail posílá, mě psal, že to je mapa od kterou hráli i Minecraft Ostravsky. A jenom bych chtěl na začátek říct, že před chvilkou tady krásně sněžilo, to je proč tady je ten sníh a bylo to tady fakt nádherný a teďka už bohužel nesněží, abych on to možná mohl ukázat. Zkusme. Weather. Rain. Slunečné, teď rejny déšť, ne? Tady by to mělo teoreticky sněžit. Teda, to nevím, to v kreativu mě to vždycky fungovalo. To je jedno. No a prostě jsem chtěl říct, že... jako je ta mapa, co jsem tady na to koukal, že já jsem se spawnul někde jinde než tady. A jsem se spawnul tam za zdí, ale jako musím říct, že ta mapa vypadá fakt luxusně. A jo? Takže já si můžu jít přečíst asi pravidla. Jak si pojďte, jak je to prostě velký, jenom tady to prostě by bylo ne... A je to tady připomíná tu kostku, jak jsem tenkrát jednou skákal mapu od Martina. To připomíná tu samou kostku tady to. Bylo taky nějak takhle podobný. Informace. Mapa byla stavěna v MC Editu a Kreativu. Autor mapy LLL JJJ. Spolupracovali a testovali Kruta a Jenda. Já se ještě pustím stopky. Dobrý. Na tom dokončení mapy 22.6.2012. Dneska máme... pondělí 20. října, jo, půl druhý odpoledne, takže, tak. Hlavní cíl, sbírej vlny, doplně do monumentu a otevírej další oblasti, vedlejší cíle. Po splnění hlavního cíle jdi do finále, projeď se mapou na vozíčku, najdi všech 5 dortových místností. Až najdeš všech 5 dortových místností, jdi do poslední místnosti a rozbombarduj celou mapu. Ohoho, budeme bombardovat. Pravidla. Hrajte bez příšer, mám nic neničit, já nikdy. Číst cedule, to já vždy. Řídit se instrukcemi, to já vždy. Bavit se, to taky. A souhlas s pravidly potvrď páčkou. Dobře, on. Základní výbava. Budu to potřebovat? No, radši si to vezmu. Člověk nikdy neví. Chybí mu tady čestka. V těchto zlatých boxech budou schovány truhly s vlnou. Proskákej skákačku, vezmi vlnu a odnes ji do monumentu na příslušné místo pro ní určené. To ti otevře další oblast, kde najdeš další vlnu. Rada, jestli do boxu spadneš, kop padací dveře a drž mezerník. To se asi nesmí ničit, co? Tak musím proskákat. No nic, tak jdeme na to. To jde nějak rychle dneska. A teď to posledu, už to vidím. Klidé, když je to teprve začátek. Já vím, proč jsem spadl, já tady mám blok nad hlavou. Hezky. Bílá vlna. OK. Ještě něco tam bylo? Ne. Monument, monument. Hej, jak je to velký. Jo, se na to prostě podívejte. Byl asi tamhle, ne. Začátek. Co tam bylo na těch dveřích? Tady byly nějaký dveře. Ložnice, ložnice. Ha, ten creeper. Dobře, on. A není to schovaný zatím? Za obrazem, ale jsem taky jednou viděl, že takhle jde schovat místnost za obraz. Ale asi ne. Tak já tam odnesu tu vlnu. Máme první vlnu. Za 2,5 minuty. Ohoho. Oblast 1. Bílá vlna. Pro začátek skákačka. Náročnost 1 z 10. Hodnocení 3 z 10. Tam byl asi nějaký checkpoint. Jo, checkpoint. A to nejpáno tak složitě. Kdyby to jako bylo furt, tak by mě to vůbec nevadilo. Tady to si budeme namlouvat. Ten parkour zase ještě tolik nejde. Ale to už jste si asi zvykli. Checkpoint. A jako ta voda mě tady bude docela dostrát, co? Už mě to ten pád zkazila. Ta voda mě tady bude dostrát. Nedáme to na ostro bez checkpointu? No já se to tady nechám, že bych určitě spadnu hnedka na prvním skoku od checkpointu. Jak se znám? Známe svý lidi. Já jsem držel shift, proč?
No nic, ještě jsem to fakt ten checkpoint si tady nechal, jak bych to skákal od začátku. Jak samozřejmě si tady můžu nastavit set home, já to vím, ale já to chci hrát co nejdýl, pokud možno bez toho. A mi taky někdo psal, proč si dávám set home, že to je cheat. Mně to nepřijde zase jako takový cheat. Já jsem byl moc na kraji, čili jsem nestihl skočit a spadnul jsem. Jenom jsem z toho sešel z toho bloku. Mantík, já si srovnám sluchátka. Dobrý, ale díky tomu se spadnu. Proč by ne? Však jo, proč by ne? Pojď, nahoru. Slunce zachází nebo zapadá, kurný fik? Mohli by zapadalo tak, tady moc osvětlení jako tady má. Čili tady byla tma jak chci potom. Ty lehodem už fakt bude zapadat to slunce. To snad ne. Jako, že ho tady žádný glowstone nebo něco nemá, ale hej, to se mi líbí, jak je to skleněný ta střecha, to je dobře vymyšlený. Tady jsem posledně spát, jsem se už nedostal. To a teď mám úplně strach, ty vodě. Tady to stačilo jenom sejít, hop, a máme to. Oranžová vlna, jupí. Takže, náročnost bych dal možná dvojku, pro mě teda. A hodnocení, to bych nechal. Oranžová vlna. Oblast 2. Další skákačka, sice lehká, ale dlouhá. Náročnost 4 z 10, hodnocení 4 z 10. Tak jdem na to. Žebříky, ne. Já jsem to nějak přešel, ty žebříky. A neskrátíme si to malinko. Zkrátíme. Sice oblok, ale to je dobrý. Je to vůbec velký. Ojojoj, ojojoj, tak to jsem se ještě nekoukal. Tak to je snad největší tady to. Ty, já to vidím, že pak zase spadnu tam na tom posledním bloku. Já už to zase vidím. Tady si dá ten set home už budu dávat, že tady to je dost velký už. Hezky na jeden zátah. A máme první checkpoint. A to bude mě to zase zkazí. Ne, dobrý. Hej, to je hnusný, že to takhle jenom jeden blok. Já jsem zvyklý skákat třeba takhle tři bloky. Tam jsem si mohl dát set home, no. A prostě tenhle jeden blok to už je potom hnus. Ale to je dobrý, máme první checkpoint. Je to v pohodě. Já si těch checkpointů asi budu dávat víc. Pomocí Essentials. Tak pojď pláv nahoru. A koukám, že tohle lampku nebudu potřebovat, když tady je furt písku. No, radši si ho nechám. Což ho nějak využiju. Pojď nahoru. A tady v rohu si dá potom set home. Že tady použiju první set home. Je to tam. Tady v rohu dáme další asi. Ty to jsem se že to neskočí, když jsem se nerozbíhal. Čili tady si dáme další set home. Kam se budu takhle nastavovat, že když se pojáte, jak je to velký. Tady není checkpoint? Cože? Kde je? Ty vole, ono už tam nahoře. O to fuck, jak se mám dostat až nahoru, kurník fix. Kurně, ale lidi, šetřete mě trošku, nedávejte mi takový obtížný mapy, jako. To je mrtě těžký. Ostraváci mají výhodu, že jsou ve dvou, čili ti si můžou pomoct. Já tady můžu tak akorát velký hovno. Hele, tam jsou dole skvídi. Ale počkej, tam předtím ještě nebyli, ne, když jsem sem přišel. Ty, já to tady. Kde je ten checkpoint? Byl tady už ne, jo tady je, počkejte, já se zkusím spustit. Dobrý, takže checkpoint máme další. Hej, to má dobrý, jak se mu tam ta voda propojí, to se mi líbí. Má dobře vymyšlený. Tady nebudou dva zbytečně proudy do... Je, žebřík mě zachytil, jak by jsem to přeskočil, ten blok. Do fuck off. Proč nepoleš nahoru?
Žebřík mě zachránil, že jsem to přeskočil, že jsem to... Já jsem to byl přeskočil, když tam nebyl ten žebřík, tak já se ho nezachytím. Ale když jsem zrovna nezmáškl shift, tak se ani nezachytím to... No, ale to tady už je tma. Už je tma. Hej, to vypadá ironicky ty hvězdy tam. Hej, já už to na chvilku budu mít. A tady budu hodně dlouho, koukám. Tam jsou žebříky. A víte, jak já to mám se žebříky? A plotky a vším možným. Všema možnýma kravinama. Hej, já tady začínám mi bloky nad hlavou, to se mi nelíbí, či já se tady dám rychle sedhou ještě. To už jsem se, že se praštím o tu kostku. Hej, proč mě tak? Jo, to tady ta kostka mě odstrčila. Já jsem skočil úplně až na roh. Tak to ne, tak tady to je hodně těžký už. Set home. Jaká je tady byla obtížnost 4? Tak to nechci vidět desítku. Ty vole, já jsem přepad. Tak tady použiju poprvý home. Ne, set home. Ne heme, ale home. Co to píše? Home. Tak teď jsem se letěl úplně dolů, do řiti. Home. Teď jsem držel shift. To ještě, že to mám, jak bych sem to skákal tady to od začátku. Tak teď jsem měl lag. Mám nějaký lagy. 20 FPS, ani ne. Čili pro jistotu. Ona jistota je jistota. Zas mě skrodil ten žebřík. Ten žebřík mě tam vždycky zmate. Ty vole, zase ten žebřík tady otravuje. Dobrý. Tady si dáme radši další. Set home. Ty, ten set home, to mám rád, ten Essentials. No a tady mám hlavou sklo celou dobu, jo, tak... To vlastně nepřeskočím, co? Já jsem se nerozběhl, do fuck off. No ještě set home si tam dát, no jasně. Kde to jsem? Ne. Kaj to jsem? Počkat. Já jsem si tady dal set home, určitě. Nebo... Jak jsem se tady ocitl? Tak to jako ne, já už jsem tam byl. Já se teďka vrátím tam na ty 3 bloky. A jako od začátku to skákat nebudu, jako já se tady vrátím. Je, yeah, teď nádherně sníží. Já se naskočím jako tam na ten začátek, jak to vypadá, to je fakt nádherný. Já tady jenom takhle skočím v rychlosti mrknout, kde byl ten začátek, to je až tamhle. To je fakt nádherný, já se tam teďka, já vám tam teďka vyletím. A pak se vrátíme zpátky samozřejmě, ale jenom vám to teďka chci ukázat, co na to prostě pojďte, jak to vypadá nádherně. Jo, já když teďka mám tam F5, jak se na to podívejte, já se tam teďka vrátím pod ten přístřešek. Jo a prostě jak to vypadá nádherně, kurňa škoda, že mě takhle jasně žilo, když jsem začal. To by bylo nádherný, jo. A já ukážu celou tu mapu ještě. Jo, se na to prostě pojďte, jak je to velký. Já jsem teďka tady v tom velký, tady v tom vysokým podle mě jsem teďka. No jasně. Tady jsou ty checkpointy 2. Jasně. Jo, se na to pojďte, jak je ta mapa velká. Ale to vám nechám. A já se vrátím tady tu, je to bude kratší. Jo, jak pěkně sníží teďka. Jo, tady jsem, ne? Jasně, tady jsou ty checkpointy, já jsem byl tady na těch 3 blocích. Čili tady to zase rychle opravíme, než se nasněží. Nenasněžilo, dobrý. No vlastně ještě si spadnu. Čekejte. 0, enter. Set home. To je přeskočím furt, co? Ale jako mám to natočený, tamhle na těch 3 bolcích už jsem byl. Mám to natočený, takže ať se mě ještě někdo jednou pokusí obvinit z čítování. Magnet... Magentavu. Aaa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 
Hodnoce... Náročnost...
Pětku bych dal, hodnocení taky pětku. Jako líbilo se mi, jak to tady má promakaný. A i celkově ten nápad, že prostě musíte získat něco, abyste se dostali dál. Co mi taky líbí, celkově prostě oblast 3. Budiště, náročnost 3 z 10, hodnocení 4. Prava nebo doleva? Zkusíme jít doprava. Já mám tu pravou rád. OK, takže to bude doleva. Pochopil jsem. Teoreticky musíte jít furt rovně. Dobře, tady jste měli odbočit. A furt musíte jít teoreticky rovně. Takhle. Ty vole, jak je to ještě velký. Už by mohl být konec. Takže ti to tak tady to není dobrý, tak tudy. No, teďka nenajdu cestu zpátky, já už to vidím. Víš, že jsem to jakž tak našel nahoru. No teda tam, tak už to najdu zpátky. Light blue wool. Wool. No nejsem žádný wool. Tak jo. Kurný fix, já už se vážně nenajdu tu cestu. Já tam to až tak těžký nebude. To nemyslím, že to bylo. Konec? Jo, našel jsem to docela i rychle. Oblast 4. Kolikže jich je celkem? Hej, to je dobrý za tím skrom, jak takhle sněží. Ty jo. Správné načasování výhybek. Náročnost 4, hodnocení 9. Tak tady máme tady nějaký vozík, nějaký koleje. Vozík, tlačítko, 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 tlačítko. Zkusím zmáčknout první tlačítko, co se stane? Stalo se něco? Jo, tady ta se přehazuje. Zkusíme druhý tlačítko. Jestli to se přehazuje tady, ne? Jasně, přehazuje se tam. Čili třetí. Se přehazuje kde? Viděli jste něco? Jo, tady se přehazuje. A čtvrtý. A to je tamhle na konci, tamhle to ne. A jo, přehazuje se tam, takže zkusíme zmáčknout vozík. Pozdě, já tam na to nevidím vůbec. Kousek. Cože? Dobrý? Ne! To řítí už je tam zase. Ne, já jsem to zase nestih. To řítí kousek. Druhý, třetí. Dobrý, jasně, tady ty kruhový jsou jakoby checkpointy. Dobře, pochopil jsem. Počkejte. První, druhý, ne, druhý, třetí, ne? Ne, tady teďka dáme sem. Ne, zase, čili třetí, čtvrtý musím. Třetí, čtvrtý. Kde jsem? Cože? Jak jsem dostal? To je šmejt. Čili zase začátek. Do řiti zase. Tak teď jsem se to nějak dobře načítoval. A i čtvrtý musím. A či třetí. Čtvrtý. A tady se mi otevřou dveře. Takže zase náročnost 4, to bych nechal, a hodnocení 11 z 10, tady to se mi jako fakt mrtě líbilo, tady to fakt mělo dobře vymyšlený. Jo, to se mi líbilo, to bylo fakt skvělý tady to. Sněží, sněží. Oblast 5. Jestli ti to doteď přišlo lehké, náročnost 9, hodnocení 9, a do řiti. A do řiti, dlouhý a těžký. Počkejte. Aha, on mi to strčí. Já myslím, že jsem měl zasah, že jsem spadnu a on mi to strčí. To ne.
To fakt ne, tady to. Já mám pocit, že se takhle ty písny dají nějak ošulit. Tu tak... Vylez nahoru. Proč nechceš líst? Pěkná hudba nám hraje. No jen díky, mám telefon, čili já jsem za chvilku tady. Tak jo lidi, jsem zpátky, hovor byl vyřízen a koukám, že už máme nahráno 20 minut. A já bych to tady chtěl. Nejde to, kurník, když jsem myslel, že to třeba slyšíš tam, že mě ty písny neschodí, že si třeba zastavím na tom, jako, co je tady tuto páčku? A nedošáhnu. Nevím, co tam se děje. Co tam bude za páčku? Jako tady to je v pohodě, tady ten začátek. Tady to. Já jsem to přeskočil, do prčic, proč jsem skočil dvakrát, kurňa, už se mi to mohlo povíst. To ne. Proč jsem skočil dvakrát? Kurňa, už jsem tam mohl bejt. Jsem tam mohl bejt, sakra. Já si tady asi zase nastavím sedhom tady na té kostce. Dobře, tak teďka jsem tam nedoskočil. Home. Zas nic. Dobrý, jsem tu, jsem tu. Čili rychle set home ještě. Set home. Který hnedka využiju. Já opustil jsem ty stopky zase. Ne, Ečko. To prdá, tady ta zpomalovací, tady ta zpomalovací pičovina. Home. No to snad ne, jako, to je děsně pomalý. No zase, mě to děsně zpomaluje ta pičovina tady ta. Zkusíme se rozběhnout. No, jeden blok a musím se rozbíhat, co budu dělat tady. No to jsem vážně z místa, ono se v podstatě rozbíhá z místa. No to já skáču. Bohužel to občas se nepodaří. Dobře. Dobře, a teďka zase tu je v pohodě už. Set home. Co je tady to? Checkpoint. Ty jo, dobře na tom žebříku balancuju. Hop, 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 hop. To ne, co to tam je napsanýho? A zase od začátku, co je? Tam je nějaký tlačítko, to určitě vysune tady ty žlutý bloky, já už to vidím. Ještě něco? Asi ne. Doufám. Tady už jsem si zase mohl nastavit tady to, co? Tak jo. Já jsem se nerozběh. Home. No set home si nastavím ve vodě, však proč by ne. Že tady je ten aspoň ten ček. Nezmáčknu to? Nezmáčknu. Aha, tam se vysunuli ty bloky a pak budu muset jít takhle a nahoru zase. Skoč a nezastavuj, co je tamé. Zasloužený checkpoint. Nebezpečí, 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 cože? Tak stejně musím sem, takže to je jedno, že jsem spadnul. Ne, žebříky, zase žebříky. Tady už jsem hodně dlouho nebyl, co? Kladně, že to je takhle z té vody na ty žebříky, blbý. Tady jsme mi vysunuli bloky, proto tam bylo a zase od začátku. Tak. A tady je naše oblíbená otočka. Jo, já jsem mám zkusit ze žebříku, no to snad ne. Skoč a nezastavuj. To se mi nelíbí. Aha, a proč jsem neměl zastavovat? A já jsem toho chcel. Dobře! Set home? Co se stane? Mně se tady nevysunul blok.
Nebo vysunu? Nevysunu. Jo, vysunu. Cože? Já mám bugy totiž. Když se negenerujou vysunutý bloky. A když tak pochvůcáš. Poslední dvě kostky, no to snad ne. Home. Ne to jsem, jo. Zase poslední dvě kostky, já to prostě nestíhám jako. Home. Tak dělej ne. Jo, já to vlastně nestíhám, já to vůbec nestíhám totiž. Ono totiž, než se otočím od tlačítka, to jsou přesně ty dvě kostky. Ne, to se mi snad zdá. Ty vole, vždycky ty poslední dvě kostky, nebo mě se vůbec nevysune, ukáž? No, já totiž vůbec ani nevidím. Ty kostky totiž. Čekejte, ukážte. Takhle zkusím. Běž, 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 běž! Kurna, už jsem se dostal o kostku dál. Ty vole, tak teď se celé dostal úplně někam do řiti. Ty vole, to má hrozný delay, to se nedá. Je hrozně pomalý. Jak to lidi, já jsem na tu kostku skočil, ona tam ještě byla, nebo jsem měl zas bug, že se mi tam ještě viděla, ona už tam přitom nebyla. Ale jako jste to sami viděli, že jsem tam tu kostku ještě furt viděl, a přitom jsem na ní skočil, ona tam vůbec nebyla. No jasně, že se to zas... Ty vole, já vždycky na tu kostku skočím a propadnu skrz ní. Já vždycky skrz ní propadnu, a se mi snad zdá. To tady strávím hodně dlouho. Ty vole, nemůže tady. Ještě, že mám ten SNT, ale to jsem byl už hodně naštvaný. To jsem si to tlačítko vyměnil už dávno za páčku. Kašlal bych na to. Ty vole. Jo, a sledujte, mě se prostě tam ty kostky vůbec nevysunujou. A když no, tak je to jednou za tři zmáčknutí. Zase. Já prostě ty kostky nevidím, já to asi nestíhá grafika, nebo nevím. Tak to má těsný díl, já si to asi brzo vyměním za páčku, to tlačítko debilní. Ty má zase. Mě se nám ta kostka nevysunula teďka, jo, teďka sledujte. Mě se na předposlední prostě nevysunula, já vždycky skrz ní propadnu. Víš, tady mám tady ten černý rámeček. Už jsem byl na poslední. To snad ne. Tak teď mě to nějak buglo. Ten tam byl nějaký bug, no to ještě nestrčí tady to, to je fakt dobrý. Ještě třikrát spadnu a dám se vám páčku. A já to nemám nervy. Koza, to fakt pro mě není. To má... Mě se to prostě nevysouvají ty kostky. Jako věřím, že někdo by se tady na tom užil, ale prostě jako, když mě se na ty kostky nevysunou, když já těma kostka propadávám skrz ty kostky, tak jako se prostě nedá. Naposledy, pak jde páčka. No děkuji, když se to spustí. Ještě jednou nedám, že tady už jsem zvoral, protože to se nedá počítat. No prostě, kašlu na to. Umři. To strčí mi někam třeba sem do řití. No jak jenom prostě. Na, hop. Páčku. Já se tady s tím mordovat nebudu. Bylo to tady, že jo. No, výborně. No, a víte, po jaký době se to až vygenerovalo ty kostky? No, ne, počkejte. To chci, tohle chci. Tak teď jsem ti dobře propadl. Home? No jde prostě, po jaký době se mi to až vygeneruje. Bo se nám taky vysouvá. Co to je? Proč se zpomalil na poslední kostce? Na poslední kostce je to zpomalý. Reset home teda fakt tam ne jako. Dole. Aha, jak proto tam je nebezpečí, myslím, že jsou kostky.
Zase mě to zpomalilo na poslední kostce. Ty vole, co to bylo? Mě sám nevysunuli prostě kostky, čeho jsem tím propad. Měl jsem se tam zastavil, já jsem si úplně neuvědomil, že něco tam vysouvá. Čeho jsem se tam zastavil, říkal jsem si pohoda. Hezky. Počkejte, takhle bych koukal, tak si ho chci nastavit set home. Co to je? Měl by tady být náhodou. Aha, tady má asi nějakou chybu. Tak takhle. Tyhle má tady neteče ta voda. Pak ale tady má nějakou chybu von. Já se asi naštvu a dám si tam vlastní vodu. Co to tu zase je? A tady to půjde už, sledujte. Teď na to šlápnu, nechtěně. Dobře. No ale to tu zase je. Já nemám rád tady ty žlutý kostky. To je vždycky znamení toho, že se tady u toho budu nervovat. Set home? A je to v pohodě, máme to. Já viděl, proč si ho tam dávám. Cože? A to mám jako skočit jak? Jaký to má delay? Cože? Tady mám jednu jistotu. Tohodle. Či na jeden zátak se to skočit nedá, fakt. To už jsem zjistil. Cože? Dořiti, já jsem si dal set home. No nic. Využijeme jednodušší verzi. Tady já byl jsem tady, že jo. A tady dáme teprve set home, dělal jsem se tam překlik. No ještě to se hledat. Dobře, tak teďka jsem to přeskočil. Home. Já to přeskočím tu žlutou kostku. Když jsem přeskočil na tu zadní, tak přeskočím žlutou. To snad ne. Dobře, že to musí jít s rozběhem, jenomže to nesmí být najednou. Dejte mi už někdo facku přes prsty, tady to nejde. Poslední kostka, poslední dva skoky. Ale už jsem na to přišel, jak na to. Tak jsem skočil přesně do díry. Jo jasně, ale vždycky se potom musím chvilku projít a pak teprve skočit. Neskáká prostě, že budu držet mezerník, ale chvilku musím jít. Poslední skok a já to zbořu. No to snad ne. To si tady skákal najednou, no. A uvědomil jsem si, že to tady musím vlastně. Ale paráda, máme zelenou vlnu po... To už tu hraju 33 minut, jo. Takže je to dobrý, máme to. Takže si jdeme dát zelenou vlnu. Ale dobře, já už to tady mám takhle dobře, jo. Tyjo, že bych to dal nějaký dobře? Inteligentně. Oblast 6. První část máš hotovou. Makačka, co? No, docela jo. Náročnost... Teď bude začátek druhé části. Test rychlosti. Náročnost 7 z 10. Hodnocení 8 z 10. Co se tady děje? Aha! To se mi děláte prdel. Jako, jak to mám skočit? Tak tady asi budu hodně dlouho, no. Ježišmarja, já jsem se na tu kostku netrefil. Ale skočil jsem to na jeden zátah. To se musí nechat, jako. Já jsem se na tu kostku a předtím netrefil. Kurňa, už jsem tam mohl být. Tak tady strávím asi hodně dlouho. Do prdele, kdybyste to posunulo ještě jednou, tak jsem to mohl mít. Ještě jednou, kdyby se to vysunulo, ta debilní kostka.
Jo, tady to nepůjde. Já ji přeskočím! No, to snad ne. Jsem tam? Dal jsem to! Jupí! Co se stalo, to za pičovinu? Tohle se mi nelíbí. Co se stalo? Cože? To se musím dostat tady přes to až tam ke dveřím. A počkej, jsou dřevěny, ty by měly otevřít rukou, ne? Dobře, viděli jste to? Proskočil jsem za tím blokem. Jsem asi nějaký cheater, že umím procházet bloky. Tak jo. Dobrý, takže teďka si to předvedeme. Jak na to? Takže rozhodně to neskákejte takhle, jako jsem teďka skočil já. Jinak to jsem ještě neříkal, to jako odkaz na stažení za sebe v popisku videa, ale to už je automatický podle mě, si myslím. Posuneš se? Milostivě. A teď se na to pojďte, že to prostě nejde skočit, jako. Se ty dveře zavřely, já jsem byl teprve na první kostce, jako. Ale jsou dřevěný, takže to by mělo jít otevřít rukou, ne? No jasně. A je toho šánek malinko je domysl. Co tady? Pokud se dveře zavřou, slez z desky a 3 sekundy počkej a poté můžeš stoupnout na destičku. Cože? Co to je? Mě to zpomalilo. Mě ty kostky zpomalily. Ty a dobře, on ty to, že ty lidi mají takovou fantazii, mě to v životě napadlo tady to postavit. Teď to bylo úplně odsouzený, protože... Počkejte, ještě jsem vlastně našel žádnou z těch dortových místností, a co je tady to? Ale co to tady je? Jupi, máme první dortovou místnost, takže... První z pěti máme dobrou. Máme to dobrý, máme první místnost z pěti. Není tady ještě nějaká? Ne. Počkejte, něco napadlo. Takhle to asi nepůjde, co? Nemusíme až úplně na začátek. Počkejte, já se tady to nechám popojet. Co to bylo? Aha, ale že to asi takhle nepůjde, že se na té kostce zastavím, co? Prdele, mě tam nevyšel skok. Přeskočil přesně do té jedné mezery. Tak mě dostočilo, nevím jak. Proč neběžíš, ty debile? Ty on to je úplně debilní panďulák, on vůbec neběží. Čekaj, teďka se musím nechat zastřenout. Prostě. Zase mě to strčilo, že to je tím že to je ten problém, že já přes ty kostky nevidím vůbec. To je ten problém, že já je nevidím, čiže já nevím, kdy mám skočit. No jasně. Vidíte to prostě, já vůbec nevím, kdy ty který kostky jsou vysunuty a který ne. No, mě to zpomalilo nějakým... Já to seru. Na tohle to fakt nemám, jako. Jako, omlouvám se, určitě to jde skočit, jenže já mám prostě problém, že... Já prostě ty kostky vidím průhledný a tím... Ale oni mě strčej. Já ty kostky prostě vidím průhledný, ale ty kostky mě ne zas. Takže jako, ono to... Tak nepůjde, protože... Říkám, já prostě ty kostky vidím průhledný, čili nevím, kdy mám skočit. Tyhle, já to nedám ani tak. Já jsem zapomněl stavit set home, co? Čiže já se tady ještě v rychlosti hodím ten set home. Hodím rychle nulu a tady se ještě hodíme set home v rychlosti. Set home. Právě pro tyhle ty případy, že se nerozběhnu třeba. Home. Jako tady ta vana to bylo docela velkým cheatem, ale prostě jako říkám, když ty kostky mám průhledný, tak prostě nevím, jak to mám skočit, protože mě to vždycky strčí a já nikdy nevím, co mě pořádně strčilo, nebo která kostka mě strčila. Jo, takže omlouvám se, ale prostě tady to je chyba mý grafiky a mé autora.
Že jako autorovi se omlouvám, jestli na to kouká, ale chybu. Tak, je. Růžová vlna. Oblast 7. Trtivá porážka. Náročnost 5 z 10, hodnocení 7. Smáčkni pouze jednou, víckrát to nefunguje. Co se tady stalo? Jo. Tak tady to už fakt nevím, jak mám dát. A vidíte to prostě, já mám ty kostky průhledný jako, občas. Jo, třeba teďka, to mě měl průhledný. Co to tu zase je? A vysouvá se? Ty já se vám ani nedostanu na to. No to snad ne, já se vám snad na to ani nedostanu. Počkej, jak to je? Jasně, on se to vždycky vysouvá potom a poslední dvě se vysouvají naraz, jasně. Ale zase sněží. Tyba, jak jsem z toho mohl spadnout? Můžete mi to někdo říct? Já nevím, který kostky se prostě vysouvají, já je prostě nevidím. Hlavně, že ty kostky vidějí mě. Počkejte, ho. Ty vole. Já prostě ty kostky nevidím, který se vysouvají, to je na hovno. A co tu páčku vypnout? Tak to jsem si asi vůbec nepomohl, co? Říkám, já prostě ty kostky nevidím, které se vysouvají. Vy je vidíte, tak to jste asi dobře, protože já je prostě nevidím. A já jsem ho ani nedostal nahoru prostě. Proč mě to jde, když já držím shift? Proč mačka máčku, můžete mi to někdo říct? No prostě vidíte to. Ty vole, kousek. Já to nemám nervy. Tak já prostě ty kostky nevidím a to je potom na... To je potom jak na hovno, jako když ty kostky nevidím. Jako fakt se omlouvám, ale prostě když já ty kostky nevidím, tak to je na prd. Jako určitě by to bylo hezký, kdyby jsem ty kostky viděl, že já prostě ty kostky, když já je nevidím, když já je mám průhledný a nevím, která se vysouvá, tak to je prostě konec. Nevím, čím to je, server nestíhá, fakt netuším. Tam byl určitě checkpoint. Home. Mám už od začátku. Dobře, tady se nesměl držet shift. Dobře, tady jsem se měl rozběhnout. Ale to je fakt nádherný, jak sněží. Nevím si, proč to tu máme ještě tady to. Já věděl, proč to dávám. Tady jsem si měl rozběhnout, tady taky. A já jsem chtěl s ním přeletět. Checkpoint plus zastavení pistnu. Jo, tady se to vysunulo. Set home? Pěkná hudba na hraje. Využiju checkpointu, když tady už je. Zase využiju checkpointu, když už tady je. To je ta hudba, co jak kdyby někdo říkal. Klídek, Míšo. Já jsem si dal... Počkejte, kde to jsem? Nechápu. Myslím, že jsem to zvora. A si hodím na set home. A tady to mám jako skočit tady, to je jedna, dva, tři, čtyři, pět kostek? To jsem Superman. Ale jo, jde to, jde to. A nesmíte držet shift. Set home. Pět.
Šedá vlna. Nebo na, jo, šedá. Kde je šedá? Ty aspoň ta hudba je taková uklidňující. Šedá vlna. Oblast 8. Tady prší. Dlouhá těžká skákačka, náročnost 7, hodnocení 5. Tady to zase bude něco vysoký, ale už to vidím. Oj, tam mi bude určitě další dotová místnost. To a pojďte se, kolik toho tady je. A už spadnu hlídka na první skoku, to už je hodně sednou marný, co? Ty vole, proč se mi to nerozbíhá? Lagy nemám, aby mě to nestíhal. Mám standardních 30 FPS? Ne, už hudba přestala hrát, to není fér, já chci hudbu. Ty vole, kolik toho tady je, se na to podívejte, co je třeba tamhle to. Pokračování checkpointu 3. Nechápu. A tam by možná mohl být první checkpoint, ne? Co to tu? Pro jistotu. Jo? Aspoň je dobře, že tady je páčka, že, to, že ty kostky zůstanou. Já věděl, proč se tam dávám. Ne, to bylo jasný, že spadnu, že už se mi dařilo nějak dlouho bez pádu. Tak, dobrý. Dobrý. Co je tady to dole? Žebřík, na co? Ten žebřík tam je nějaký neopodstatněný. Checkpoint! Aha! Má tam opodstatnění ten žebřík. Čili checkpoint a já se tady hodím vlastní checkpoint. Tenhle ten. A já zase noc. A tady to aspoň dobrý, že to je... No, není to osvícený. A přesto tady vidím dost dobře. Furt sněží, nebo jak to je? Sněží pořád? Ne, je vidět slunce. Aha. Tady nemá moc domyšlený chlapec. Já se ho nedostanu. Čili checkpoint padá. A využijeme tohleto. Ty máme už zase. Dobrý. A už jsem myslel, že jsem spadnul zase. Jsem se zase chtěl naštvat. Já jsem skočil dvakrát a naštěstí jsem to ještě dodělal. I když jsem držel shift, tak jsem to naštěstí doskočil. Nepůjde to tady stačit jenom sejít? Jasně, to stačilo jenom sejít. A mám občas malinko lagy. Že mi teďka to kolísa. 28, 29, 30, no. Uvidíme. Tady nahoře si dáme další. Tam já nějak často padám. Home? Výborně, další checkpoint. Co tady máme? Checkpoint! Překvapivě napsaný. Já zase budu tady, ne? No jasně. Já jsem se zapomněl nastavit. Tyjo, proč to skáču, když jsem mohl jít na checkpoint? Počkejte, tak to si hodíme tady ještě. A jo, proč to tam dávám home. Tyjo, jak to nemůžu dávat, jo, teď to je úplně primitivní. Dva bloky neumím skočit. Tak už nahráváme zase 48 minut. A tady to bude ještě na hodně dlouho, když se pojďte, kolik tady toho ještě mě čeká. Tady to bude ještě na hodně dlouho a tady se dáme další set home. Tyjo, tady to je nějak hodně daleko. Jasně, tady se musí bez shiftu, když se je takhle daleko set home. Ne, žebříky ne. Tak tady jsem asi skončil.
Já fakt neumím skákat na žebříky, lidi, nedělejte mi žebříky. Já věděl, proč si ho tam dávám, je to bylo jasný, nic nedělá, jak to je daleko. Tady prší? Checkpoint plus další část, jaká část? Home. A tady prší, to mě docela znervózně. Já chci, aby sněžilo, to aspoň není slyšet. A dobře, se skočil na žebřík. Když jsem to nechtěl, tak jsem mal na něj šikovně skočil, co? Tyjo, tady to je velký. Ale jako k té místnosti se mám dostat jak takhle? Tam se mám dostat jak? Tady jsem si nějak, tady jsem si něco objevil, že tady se nemám jak dostat. Takže budu určitě někde v říti. Tyba, já jsem až tady, jo. To jsem si myslel, že jsem si ten se dom teda dal výš už. Ne, já to musím skákat zase celý od začátku tady tu řadu. Jo, teď mě to tak hezky šlo, proč jsem to tam musel skurvit? Tady si radši hodíme další. A jak mám aspoň tu půlku zálohovanou, no výborně. Home. Ty vole, já se nedokážu rozběhnout dvakrát po sobě. No set home tady rozhodně ne. To jsem byl hodně naštvaný. Kdyby jsem si vám dal set home. Odpočin si v klidu. Hop! Já jsem skočil dvakrát, proč? Čili vidím to tady na další set home. A jenom tak mezi náma. Ty vole, zase. Ty vole, to snad nedokážu skočit. Takže to zase úplně něco asi home 3, výborně. Kurna to je hezký, home 3. Člověk nikdy neví. Pokračování checkpointu. A já jsem to ani nestihl přečíst. Pokračování checkpointu 3. Počkejte, že to je 1, 2, 3 je tamhle v rohu, čili zase musím dolů. Vlastně jo, že tady to končí. Takže jdeme se podívat dolů. Jasně, a tady se to vysunulo, jasně. Jo, že se můžu dostat i tamhle k tomu, tam budou určitě dorty. No jasně, už je tam vidím. Už je tam vidím ty dortíky. A já na ten dešně ale štve. A malinko mi to i laguje. 25 FPS, dobrý, už jsou srovnal, i to je dokonce přes 30. Zkusím nejdřív tady to, to mám. Posledně pro jistotu. Hop. Hop, hop, hopity hop, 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 hopity hop. Dobrý. Na žebříky, kurní fis, lidi víte, že jenom mi skakal na žebříky, tak mě probá příště vybírejte nějakou mapu bez žebříku. Kašu na to, tam budou určitě dorty. Určitě tam budou dorty, si myslím, když tak se vám můžu jít, až tady tu místnost dodělám, jestli ji někdy dodělám, tak se vám až tak můžu jít vrknout. Co tam bylo, že se vám zaletím podívat. Já ten dešně fakt štve jako. Jasně, já tady nahoru? Ne. A tady, že mám set home tamhle v rohu, čili si ho dám tady ještě. Aby ho měl. Hej, kurník fake, už jsem za půlkou, dobře já. To dneska mi to nějak, dneska mi to nějak, kde je to skákání? A už jsem to zakřik. Ty vole, kde to jsem? Co jsem si dal? Home. Cože? Já jsem si dal home. A mi to portlo sem. To ne. Ach, já zase to budu hledat. Tyhle, kolikrát to tady je. Tak to bylo hodně dlouho. Málo jsem se utopil. Já jsem tam byl, já jsem byl tady, ne? Někde. Ne, tady jsem byl, tady na tom bloku. Tady jsem byl, ne? Jo, tady jsem koukal na to. Nula? A sedm si hodíme tady, jako nevím, co mě zajímalo, co se tam stalo. Čili pamatovat si 54. minuta, co se stalo.
set home. Ale když jsem se dával home i přes šivku, jsem viděl, že tam byl prostě home, tak jak mi to mohlo nastavit, že prostě jsem si dal set home dole. Nebo jestli to měl nějaký opožděný ten server, nevím, se vlastně na tom server stíhá. No, kdyby nestíhala taková magie, ale... Jako server to v pohodě stíhá. Takže jako já nevím, co se děje. Čekejte, kde mám home? Já jsem teďka čekal, jestli mě to, kam mě to portne. Když jsem schválně byl na to zvědavý. Že jsem se právě, jestli jsem se právě chvilku nechal, aby jsem nevěděl, jestli jsem se napsal set home nebo home. A říkám, na tu 54. minutu se potom podívám toho videa. Jsem si zlomil nohu o schod. No to mám jako skočit jak. A tady to mám potom skočit jak? A už bude den. Svítá. A sněží furt nebo nesněží? Sněží asi, co? Dobře. A tady to vidím, že několikrát spadnu, čili tady si to radši hodím. A dobře, jsem ani neskočil. Home. Ne, home čárka, home. Tak má to nejde snad skočit, ne? Home. Ještě jsem si to tady dal, já věděl, že to neskočím. Home. Home. Home, mám, mi tam dává nějaký extra damage, co mám na bodkách? Feather Falling, no jasně. Proto mě to nedává ten damage, já mám Feather Falling. Jak to? To mě říkejte, že to nejde skočit. Tyvo, to fakt nejde snad skočit. Teďka, kdyby jsem zmáčkl shift, tak tam podle mě se, že on při tom shiftu dá jakoby nohy před sebe. A zachytil by jsem se tam, ukažte. Dobře, že teďka jsem ani ten shift nezmáčkl, snad jsem to neskočil. Dobře. Tyva, já to snad neskočím, aspoň jsem se říkal nezamluvil ty hráty. Tyva, to snad fakt nejde skočit. Kolik to je? Jedna, dvě, tři, počkejte, jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm bloků, cože? A to mám jako skočit jak? Já si tady dám blok. Tady se takhle hodíme jeden blok a máme to. Hop. Tady se hodíme blok a skočíme to hnedka, jo? No, vidíte. A koleně face, to mě fakt zajímalo, jak se tady to dalo skočit. Okej, tady koukal jsem. Jsem home. Já už to na chvilku budu mít. Já mi se vybíjí telefon, jak mám puštěný ty stopky, jak mám zapnutý displej a vybíjí se mi telefon. Ne, počkejte, tady si ho dáme. Mně to bylo jasný, že to neskočím na poprvý. Hezky. Se shiftem, ale dal jsem to. A máme pěkně den. Ty už to jenom kousíček, Míšo, pojď! Do řeči, spadnul jsem. Ale je to dobrý, nejsem zas tak daleko. A jak jsem tady mohl spadnout, může to mi to někdo říct. Pro jistotu. Snaž se! Ty poslední skok, neposer to. Dobrý. Šedá vlna. Skokanský můstek. Banzaj! Já se jdeme schválně podat do těch dveří, co tam je. Počkejte, dal jsem si Game Mode 1? Asi nějaký jak serveru, co? A jo, byl jak serveru. No jasně, to už je druhá, ne? OK. Hej, co je to za divný stín? To mi vypadá zajímavě. Vypadá trošku jak... No nevím, co mě to připomíná. Nej to u těch mraků? A nehejbe se to.
Feather Falling. To je přece pohoda. Tak jo, ale počkejte, já jsem zapomněl to vlastně zhodnotit. No to je na začátku to hodnocení, je to na začátku. Je to dobrý, jdeme to zhodnotit, že náročnost, tady bych klidně dal i tu devítku. Hodnocení 6, líbilo se mi to. Jo, předposlední, lidi, já to dám. Já to dneska dám. Poslední místnost v základním monumentu. Proto jsem se snažil zakombinovat co nejvíce redstone věčiček. A do prdele ploty. Ojojoj, tady to je velký. Nemačkejte moc rychle za sebou. Já mám průhledný kostky prostě. A ono to jede dokonce dvakrát. To ne. Tady se vás vysune tady to ne, nebo co se tady vysune, když šlápnu na to. Co se tady, když na to šlápnu? No, párkrát to zkusím, pak se na to vykašu, protože říkám, já mám ty kostky průhledný, já nevidím, která jede, která nejede. Zvládl jsem to, já jsem to zvládl na podruhý. Na podruhý lidi. Sami jste teďka viděli, že jsem to bez cheatu, bez všeho zvládnu. Ale jako to tady má učit. To se vysunulo tamhle to. Ty jo, teď mám nějaký štěstí, hlavně to teďka nezakřiknu. Počkejte, já jsem si udělal chybu, že jsem se zastavil, co? Ty jo, dobře já. A radši si vždycky pokažím dávám set home. Ne. A tady jsem skončil, lidi, tady jsem skončil, čili já to pro dnešek ukončím, protože tady jsou ploty. A ploty, jak známo, mě nejdou. Home. Home. Zase nám hraje pěkná hudba. Set home. Co je tam, co zase za páčku, to se mi tam vlastně nelíbí, ta páčka. To určitě bude mít spojitost s nějakou tamhle s tím si myslím. Home? Jo, home. Teď jsem váhal, kurňa, jsem si nemohl uvědomit, co vlastně chci dát. Ale jsem si neudělal set home dole. Chce neměl držet shift. Teď, když jsem nedržel ten shift, tak tam jsem a teď tam jsem. Jasně, dáme se to vysunout. Počkej, to musím jít jako od začátku? Nebo jak se tam mám dostat? Od začátku to nejdu. Ale jako asi musím, jo, počkejte. Běž sem dolů. Jako tamhle, ale tamhle to vlastně nic nevysunulo, čili jako to musím mít tudy to... Toto ne, to je zastavit ta řada, to prčic. Ty vole, zase bych to šel od začátku, no to snad ne. Ty doufám, že to vám nějak znegovalo ta páčka teďka. Že se to nebude furt otvírat tady to. Že prostě teďka jenom bude to bude fungovat tady na to. Ukažte. Nemám se rád. Zase od začátku do prčic. Teď jsem ho rozkočil nějak diamantem. Pro jistotu. Hele, zase pěkná hudba. Žebřík, mám mě tu schodilo. A tady to jde jenom se shiftem, co stačí. To je dobrý. Tam v tom velký jsem byl, jo tam jsem vlastně teďka byl v tom velkým, nebo to jsem byl tam. To teďka nevím. To je jedno. Jo, vlastně set home. No, home by se taky. Jak jsem tady mohl spadnout? Ale já už jsem tam byl, teď jsem měl nějaký lák a to mě vrátilo. Home. Ne, to je vlastně tady to, že to si nikdy nemůžu zapamatovat, jak se to dělá. Dobře, ten shift zmáčka moc brzo. Zase moc brzo shift. Zase moc brzo shift. Dobře. Jistota, jistota. Ach jo. No.
Tak teď mě to nějak buglo, protože jsem se tam nějak zasek. Zase viděli jste to, mě to teďka vrátilo docela dost. No, docela dost. O kousíček mě to tam vždycky vrátí a díky tomu to potom nedám. Tak to snad ne. A teď se snaž. Pořádně v klidu. Připrav se. Jdem na to. To jak mě tam, to vidíte, jak mě to tady buguje, sledujte, jo? Jak se mě zatřesl obraz, viděli jste to? Jak se mě zatřásl obraz? Mám to natočený, takže nikdo nemůže říct, že tady nejsou bugy, že tady bugy jsou. To, kdyby jsem to řešil, tak bych byl hodně naštvaný. Říkám, že kdybych to přišel, tak bych byl hodně naštvaný. A už se mi to povedlo. Teď se vám zase nedostanu. Patrně. A jsme tu. Fialová vlna. Počká, zase hodnocení. To tady ani nemá, jo? Škoda. Tak já si to udělám sám, takže... Náročnost. 7-8. Hodnocení. 5-6. To je můj výsledek. A fialová vlna. Finále a dostali jsme se sem za hodinu a 5 minut. Splnil si hlavní cíl mapy, gratuluji. Jestli tě zajímá, jak je mapa velká, jak jsou propojené redstone obvody a mnoho dalšího, je pro tebe připravená objížďka celou mapou. Dále jsou zde další bonusy, dotové místnosti ke splnění vedlejšího cíle a spousta dalších věcí. Mozíky. Bonusy. Plíška mapa, jak se nejdřív asi projedem, ne? Tak jdeme na to. Já se na to prostě pojďte, jak je to velký. Hele, tu takový se nikdy neposkládal. Dajte náš monument. Ty jo, jaký redstone tady. Malinko mě... Ty jo, tady redstone. Kurní fin, by jsem nikdy nedal dohromady, nebo tady to, co to tu zase je, co je vlastně tady, to tu se ani nepamatuju, co to bylo. Vychází nám pěkně měsíc. Tyjo, to je pěkně velký tady to. Tady to je ta velká místnost teďka, co jsem byl ta předposlední, ne? No, tu tady toho je hodně, hodně toho tady je, hodně. To je... Protože ty lidi fakt mají na to takovou fantazii. Mě tady to v životě nenapadlo postavit prostě. Takovýho redstone, já bych to hlavně ten redstone ani nikdy nedal dohromady. Jak se staví, ale to je jedno. Jenom se na to prostě pojďte. Jo, tady toho je. Tady to je hodně velký. A jsme zpátky. Čeho, já si vezmu vozík s dobováním. A jdem se mrknout, co jsou ty bonusy. Jo, tady je další. Jdem se mrknout na bonusy. Jeden. Tmavá chodba, světlo, hodně velká, hodně dlouhý. Třeba co to tady zase je. Bonusové místnosti je možné plnit v jakémkoliv pořadí. Odměna je vždy hnědá vlna, slouží k odemčení dortových místností. Žádný redstone. Zkusíme to na chvilku. Ale co za pokus, nic nedáme, tak to na chvilku zkusíme. Počkat, tady musí být vlastně ta otočka. Jako já už jsem v podstatě tu mapu splnil, jako já o tom vím, nemusíte mi to psát do komentářů, vím, že jsem to splnil, ale já jsem chci zkusit, dobře, tak to se mi nepověděl, takže... Trocha redstoneů? Prej trocha. Jeden redstone, tam určitě bude něco dalšího, tam je další redstone. Hodně redstoneů? Fakt hodně redstone, schválně to se stane, jo? To se tady vysune, ne? Nevidím, co se tam stalo. Jo, vysunulo se to. Tam se opak vysunuje zase. No, hodně redstone, fakt. Dortové místnosti. K jejich odemčení potřebuješ hnědou vlnu. Můžeš je procházet v libovolném pořadí. Hnědou vlnu získáš v bonusových místnostech. V každé dortové místnosti je páčka. Pokud máš všechny tři, otevře se ti poslední místnost. Hnědá vlna. Počkej, tady by teoreticky šlo dát cokoliv, ne? Já se na to chci jenom mrknout. Co tady je za těma dveřma? A teoreticky si myslím, že by sem šlo dát cokoliv. Já si sem dám třeba
písek a uvidíme. A ne, dám si se hnědou vlnu, ať to je přirozený. Co je v první místě, co je tady? Napřed jdi sem. Ty má, pojďte se, jak je to. Napřed jdi sem. Máme dortová místnost, je mi to jasný. Jdeme se pojít do další. Ty má, pojď. Ještě velký. Ne, tam je zastavit to, tak se nejdu. A třetí? Proč se neotevře tady to? No, je to tady hodně velký. Tak to se asi měl otevřít. Gratuluji, dohrál si kompletně celou mapu, včetně všech vedlejších úkolů, tak to jsem teda nedal. Já se zpátky přepnu. Snad jste se moc nenervovali, i když to byl samozřejmě záměr. Smích. Snad se ti mapa líbila a splnila očekávání. Jo, jako měl pěknou mapu, tak se mi líbila. Diamanty! Hohoho, plný inventář diamantů. Zlato! A co je tady nahoře? Spawn villager? Šípy? Tyjo, tady to je. Nezačneme tady survival série? Máme tady takový pěkný vybavení. Ne, já si samozřejmě srandu. Tak jo lidi, já děkuji fanouškovi za to, že mi zase tady tu mapu doporučuje. Doufám, že se vám tady to zase přetáhnutý hodinu a 11 minut dlouhý video líbilo a možná v příštím díle budu ještě tady a zkusíme si zahrát tady ty bonusové místnosti, že mě to docela zajímá jako. A teda ještě tady píše, že jsem to dohrál včetně všech vedlejších úkolů, když jsem teda tady, tak jako já bych to nedal takhle ošilu, takže já si to možná tady ještě o tom zahraju ještě v příštím nervu se tady možná ještě budu. Tak jo, a já bych vám teda pro dnešek poděkoval za sklínutí, doufám, že se vám video líbilo, snad jste se u toho moc nenudil, já jsem se teda rozhodně u toho fakt moc nenudil a zase v příštím díle